V minulých dílech jste viděli. Xbox Game Pass potřebuje silný marketing a naši hrdinové dostanou nečekaný úkol. Vymyslet tuto kampaň. Více než 100 her na půl roku a spousta dalších výhod. Už žádné nakupování, jen gaming. Dostane se toto k obyčejným lidem. Dozví se včas o této úžasné nabídce a co naše postavy vlastně vymysleli. Sledujte dál a brzy se vše dozvíte. Celá naše kampaň vycházela z toho, co umíme jo. A co mají lidi v online prostředí rádi. Proto natočíme hip-hop song se skvělým videoklipem. Jde o spojení zábavy a informační hodnoty. S vysokou viralitou. Jo, jasně. A k vidění budou výjimečný výkony, jak pěvecký, tak taneční. Jsem nadšená. Do zítra chci ke schválení hudbu a celá kampaň musí být hotová do konce měsíce. Jste skvělí. Věděla jsem to. Super, super.